Já se klaním, pane, bylo to krásné. Děkuju moc. Tak a my tu nebudeme sami, protože já samozřejmě budu ráda, když nám přijde ještě někdo pomoct. Dámy a pánové, prosím, dnes večer přivítejte tady se mnou na pódiu i starostu města Rokycany. Přichází pan Václav Kočí. Dobrý večer. Tak já jenom ještě řeknu jednu věc. Já jsem vás tady sledovala, když Bohuš zpíval. A vy jste se tak krásně všichni drželi, někteří za pas, někteří za ruce, a bylo to strašně super a já doufám, že tady v té atmosféře budeme pokračovat. Tak teď už máte slovo. Takže dobrý podvečer, děti, dámy a pánové. Dovolte, abych vás za město Rokycany přivítal na slavnostním rozsvícení našeho vánočního stromu. Ještě mi dovolte, abych se jednou větou vrátil ke včerejšímu programu, kdy se nám tady zaspívali děvčata ze Zítkovecké Kytičky, pak nám tady zaspíval sbor Mozaiky a všechny základní školy z Rokycan. Teďkom k tomu, co teda nás čeká, ten strom, který tady na náměstí stojí, je zhruba 15 metrů vysoký a je na něm umístěno asi 700 ozdob. Darovali ho městu Rokycany, lesy města Rokycan, tak jako strom, který je na kruhovém objezdu u Střelnice. Lesy města Rokycan i vyzdobili velký adventní věnec o tom průměru 3,5 metru, který je ve spilce a na kterém zítra rozsvítíme první adventní svíčku, a postavili i ten krásný betlem, který je tady. Takže mi dovolte, abych z tohoto místa všem zaměstnancům lesů města Rokycany poděkoval za tu práci, kterou pro nás všechny udělali. A zrovna tak bych chtěl poděkovat i zaměstnancům města Rokycany, který se podílí na organizaci těchto oslav. Takže já bych vám chtěl závěrem popřát všem klidné a pohodové vánoční svátky nebo celý adventní čas bez schonu a stresu. Takže pěkné svátky a můžeme se dát do rozsvícení. Super, děkujeme za krásná slova. Já se jenom zeptám, jste připraveni na to, aby jsme vám rozsvítili tu vaši chloubu? Jo, ale protože my se bojíme tady nahoře na pódiu a potřebujeme někoho, kdo nám to odpočítá, tak já poprosím děti, co chtějí a jsou tady vepředu, aby přišli sem k nám nahoru na pódiu, protože nám pomůžou odpočítat, aby jsme mohli rozsvítit vánoční stromeček. Pojďte, nebojte se, pojďte sem takhle. My nekoušeme ani jeden, ani Bohuš, ani pan starosta, ani já. Opatrně. Tak, pojďte, uděláme tady takový krásný hlouček. Jenom kdo přijde, tak řekne, jak se jmenuje. Kristýna. Kristýnka. Filip. Ela. Davídek. Pepa. Kuba. Kuba. Filip. Filip, už druhej, jak se jmenuješ? Klárka. Klárka. Anna. A ty? Patrik. Patrik a? Karolina. Tak děti, umíte počítat od 10 do 0? Jo, ano. Tak jo, tak si každej vezmeme tady, vemte si svůj kroužek, vy si vemte svůj kroužek a já doufám, že vy nám všichni pomůžete. Takže teď nasměřujte své zraky ne na nás, ale na ten vánoční stromeček, o který tady teď půjde především. Jestli máte vedle sebe někoho, koho máte ze srdce rádi, tak ho čapněte za ruku, dejte mu pusu a můžeme jít na to, co? Takže od 10, jdeme na to. 10! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, Já nevím, jak vy, já mám úplně husí kůži teda. Pane starosto, taky máte husí kůži, já jsem úplně z toho. Líbí se vám? Máte nejkrásnější vánoční stromeček, který jsem viděla. Tak, děkujeme mnohokrát. Děti, počkejte, abyste neřekli, že jste tady byli takhle. Hele, já jsem taková uplácecí teta, co má sušenky. Tak, pojďte si vzít každej dvě, aspoň když jste počítali od 10. To byla velká práce. Pojďte si vzít, tak.
a opatrně, až půjdete po těch schodech dolů, tak aby vám to neuklouzlo. Tak a teďka, já se tady domluvím. Přátelé, pojďme si zaspívat teď krásnou píseň poslední. Jsou svátky, je to číslo 15 a poslední. A budeme zpívat i s panem starostou. Pan Václav starosta Václav Kočí, díky moc. A k tomu rozsvícenému stromečku Bohuš Matuš. Děkuji moc krát. Jsou svátky. Děkuju za krásnou atmosféru. Hezké Vánoce. Já vás chci všechny slyšet, Bohuš Matuš! Děkuju! Ahoj!